Podle proroctví ze 12. století. Toto proroctví svatého Malachiáše obsahuje seznam 111 papežů a epilog. Na svatý stolec usedl poslední papež vůbec. Myslím, že uvnitř římské katolické církve apoštolské existuje zájem dostatečně silný na to, aby prosadil na různých konklávech, že proroctví se naplní. Proroctví o papežích. V neděli ve 20:25 na CS Mystery.